Takže ty lidi, víte vás, že dneska si jdeme zahrát Real of Rankedy. Slyšel jsem, že tam jsou nové zbraně. Se mi zdá, že tam vydali spasku zlatu, která se mi zdá, že dala za 200 a pumpy. Takže když se vám video bude páčit, nezapomeňte na like, odber, zvonečko a my se rovnou můžeme pustit na to. OK, tak už jsme v hře a doufám, že zakončíme víno, protože budu chtít zakončovat videa víno. Takže fakt, máte se na co těšit, ten kanál úplně nabombím, bum bum bum. A fakt dejte odber, no, editu kámo, video si sám minimálně 2 hodiny až 4, takže jo. Budu dělat Q&A, tak lidi mi napište dole do komentářů nějaké otázky a vám na to rád odpovím. Jo, máme fakt tady nový drop, máme tady moji oblíbené arko v chapter 7 season 1, jo. I pumpu tady máme shadow. Jak jsem říkal, přidali nám tady pumpu, jo. A tohle z toho video točím, prostě já to video točím, keď jsem uploadnul video, koupil jsem si novou myšku, takže já to hned točím, aby jsem si to zítra mohl hodit a dneska editovat ještě. Jednou tak, nice. Máme tady mrtvého pindu. Tak, ten si hodíme míňa. Tak a dáme fajtit. Ten je taky borec. Dead. Nice. Máme tady další kiloš. A to mám už tolik nábojů. Tolik dává nábojů. Tady se musím dávat pozor, lebo tady jsou ty dvere. Tak, tady popneme biga. No a jdeme fajtit. 18 white, 36 white. Jedno, tak. Fú, tady, to jsou plné miniaminy, víš? Dobře, si možná jenom tohle a tohle. Dobrý, a jdeme fajtit. Tady je ironka, a to ani o tom nevím. Oni normálně přidali ironku do reloadu. Ze zad mi jde. Asi to tam tohle ze zad. To je pinda. A dostala jsem 40 modrý. Tak jdeme tady do zóny. Tak. A, tady se fajty. Ty je rád. Co je tam ten borec? To je crack. A, dostal jsem za 100. Fuck, ironka mu dá za 36. No to se může stát jenom mně. Kámo, kolik měl borec HP. Kámo, kolik měl HP? Já jsem mu dal minimálně za 100, za 200, kámo. Nebo já nevím, kámo. Já nevím, kámo, kolik měl HP. A musel to se minimálně cez 200, kámo. Borec se ani nehytoval, borec mě šel jenom pušnout. Takže on, nevím. To je také pofidérné říct, protože borec, prostě borcovi se dal
2x za 100 a 50. A je možné, že se vyhyloval, jo? Alebo mi to sound efekty prostě. Jo, tak ten můj aim je best. Yes, aim je best. Můj aim je velmi best. To. Chudák, vymazaný ze života, vůbec nevěděl, kde je. A já taky. Jsem vymazaný z svatého života. No nic. Ten máme dropík, takže to tak nic. A nech mě hlavně. Děkuji ti, pěkně moc. Tak on si zaberu mec. Takže. Tak, zaboxujeme. Bum, bum, vybereme tohle. Nějaký mec, zaberáme míňa. A dáme fight, nebo dáme ještě na jeden drop. No nic, dobrý, dáme ještě jednu hru, borci mi šli dozad. No nic, tak já se vám ozvem, když budeme v další hře. Tak zatiaľ čus. No nic, takže jsme v další hře a je tady mapa, kterou moc nemám rád. Takže, jo, tu mapu vůbec nenávidím, no, jako nenávidím, jako je taká pofidérna trošku. Je taká trošku pofidérna, víte co? Víte co, že já skočím hot drop. Dobrý. Já jdu tady. Pumpičku mi tu nechala, good boy. Tak, tady se otevřu. Tady si otvorím na tu bedňu. Nice, další big. Tady si popřím další big. Jo, doufám, že dáme čo najskôr 1000 odberateľov, abych měl support creator. Jo. Jo, kliente ten odber, prosím, abych měl support creator. Tady se fajtí, takže to já rád. Je mi jich ľúto, kámo, já jsem jenom přišel a zabil je. A tady další. A já ho nemůžu trefit, dobrý. Kámo, já jsem se zlakl, že mi dá... To, co měl za loot. Aha, že to je legendárne, no nic. Kámo, borcovi som co dal. Videli ste to? Ja si takhle, bum, takhle zmíním ty bagy a zaberu si 3 pice, kámo. Ale co jsem mu dal? Dobrý, jdeme tady, lebo tady jsou borci, takže jdeme fajtit. Lebo víte, Demonix rád fajtí. Kámo, já už jsem se pokadil, že má zabije. Brod mi len tak skočil do boxu. Aha, tak ten brod nic neměl. Tam je barec. Tady? Nebo kde? Jo, tady.
to. Co to je za zbraň? To je nějaká... Kamo, to nebyl nějaký youtuber, že hrál Only Challenge s týmito zbraňami, nebo kto by hrál dobrovolně s týmito zbraňami. Víte co? A kde se fajtí? Tady. To si moc dobrá nevybral. Nic. Tak, já si tady zaberu míňa. Ty kráso!